Jo, čau, my jsme to museli trošičku střihnout, protože se to nám nějak vypadlo. Nic výjimečného se tady neudálo, jenom jsme pozabili pár krav. Takže si teďka jdeme udělat chestplate. Juhu, jo, budu skákat. Můžeš si ho už udělat? Ne. Tak jdem udělat chestplate. Já budu jako malý děcko. Jakože bude celý černý, jo? Ty prckové už vás opravdu štvou. Prckové, opravdu buďte ticho. Hele, nevypadá zase tak špatně. Juhu, jsme nádherný. Jo. To je český styl. Tak, podíváme se, co máme tady. Tam máme zbraně, podle mě. Já jdu natěžit nějaký kámen. Petty! Prckové, ticho! Darino, můžeš jim prosím tě něco říct? Pane bože. Zboříme ten kostel. To podle mě nebude kostel. Myslíš? Něco z toho prostě znič. No, natěžím nějaký cobblestone. Stačí 3 na krumpáče. Ne, tak to ji vezme 5 vezme. Co jsem udělal? Prckové, ticho! A vím, je to otrava, ale musíte to nějak přežít. No, protože ještě nejsme úplně jakoby, že dospělí, takže... Ty jsem na všem vlezl zrovna v nevhodné chvíli. Úplně vhodná chvíle. Jim je úplně jedno, jestli tam jdeš nebo nejdeš. Prostě oni neumí nic jiného než ha. Ježiš, já najdu to na šitu. To je toto, myslím. No, možná na to někdo vás. Ne, to není naše. Proč to není naše? Ježiš. Jo, Jo, to je ono. Co jsem to chtěla? Jo. Petty, víš, že mu to bolí? Chtěl jsi zavřít dveře? Ježiš, my nemáme styky. Čestce máme 3 dřeva. Máme 6 styků. Ale proč ty dáš ty česty styky? Mně to je úplně jedno. Já ne 2. Krumpáč a meč, ty díte. Ty to je jedno. Vidím. I am I am stone pickaxe. Víš, co to znamená? Jo, železný kamenný krumpáč. Kamenný krumpáč je hej, ale dia je lepší, tralalala, bum, bum. A to má zase jako jsem se v budišti. Na papejce. Tak my máme, já tady musím chvíli to, já hned přijdu. Co se děje, Mateo? Mateo Stehno šel něco domluvit s prckama, samozřejmě. Takže to dobrý, čau, jsem zase tady. Hele, nemusíš ukazovat své pozadí. Já ukážu své pozadí. Je takové hranaté. Ta. Krásný Jsem taneček. vtipnej, já budu jako malý děcko. Tak jdem. Kacen. A mě to bolelo. No, malý neschopný dítě. To je divný, že tady je kámen. A blbý děcko. Hustý klávicka. Taky by si mohl říct, že můj táta byl hustý motolkář. To kecáš. Ale tam s tím střihem bych už to Mateo za chvíli ukončil, protože ježiš, preparing to a safe level. Tak už se nám to preparinguje a autosaveuje, bla.
A vypadá to, že už bychom dneska měli skoncovat. No, tak já to ukončím a třetí díl. Matěj, sorry, ale ten díl už je 5. Ne, jo, 5. No jo, no, tak. Lidičky, já se s váma loučím, ukážu vám ještě jednu moje pozadí. Ty hranaté půlky. Jo, tak čus. A já se s váma budu vidět zase příště. Čau, baby. Matěj, ukaž se. Čau. Ještě vám tady ukážeme toho našeho youtubera. A mě. Podíváme se na to.